Hej, tu jsem já. Jak se vezu? Autem. Se totiž narodil ne v sanice, ani doma, v nemocnici. Protože já jsem někdo, víte. V krásném autě Ford Focus. Ford Focus. Máme teď? To je reklama, to bych nemohl dělat. Narodil jsem se 5.2. Ano, tady. Narodil jsem se já. Člověk. Hej tady, kokoti vole, hej, piča. Kunda. Celý život. První Vánoce. Si nespomínám. Pamatuju si Jizu. Tu byl hezký stůl. Jo, my máme jako jiný, jo. Tak si hrajete. Sedíte, hrajete si nějakým kokotem. Jako s autem. Tak. A pak co přišlo? Jeb se do stolu, kurva. Jak kokot. Jak piča, vole. Krve, vole, jak piča. Tu tak jsem ležel, jak mrtvola. Tak tu mi tekla krev. Tu. A já. Jak malá piča, vole. Nahráváš, dobré. Nejvíc to bude mi 10 minut, stačí. To je první jizva. Tu, co mám na oku. Druhá jizva mám ze zadu a to mě nevidět. To mi říká, že mám pešinu. The love of my life. Pojď. Best. Nej, vykrvácel jsem mám jak piča. To je jedno. Já vím, ale mi to schválně tak natáčí. Vykrvácel jsem jak piča. Skrvaví. Moje sestra. Ta se tam smala jak zhulená. Nevadí. To jsem byl malý kokot. Druhá jizva byla ze zadu do gebule. Ale říkáš, že mám pešinu, ale to není pravda. Jak se k tomu přišel? Radiátor. Hej, vy si zase hrajete s jakým čurákem. Mám auto. Jak piča, no. A jem se do krve. Jak kunda. Ty pičo, máme plechače, už to je lepší. A zase jsem byl jak mrtvola. Další jizva. A já zase bubulen jak piča. Protože já, no to je jedna, jsem na píroši, že mám celý čas prdeli už. Tak to bude, jak tam bude 10 minut, nebo jako 10:30, tak to musíš to pozastavit. Ale řekni mi to první, jo? A jak jsem byl malý kokot, krpatý, já jsem byl ve 4. třídě. Přesunul se trošku dál. No tam nebudu psát, hej. Moje dětství. 5.2.98 narodil se piča. A byl to asi Denis TV. Denis TV v pohodě. V Frisku byl kokot. Tu jsem se narodil. V autě. Nevím, co to byla. My máme Škodovku ještě starou. Toto jsem já. Taká, no, to je jedno. Tu, já jsem si hrál a jemu jsem se dokázal se. No, tu je to na oko. Jdeme dál. Jdeme dál. Jo, se tam asi velko. Teď jsem trošku dál. Když jsme přišli do školky. To je v prdeli.
PlayStation jsem měl jako, se jmenoval, taký ten, co je najebaný. Peťan Games, neměl jsem, no, nevadí, no. Já ho budu mít za chvilku, a to bude 4, to je jedno. Dobre. První třídě, přišel jsem do školky. Školka. Hej. 3 okna, jako aj zezadu. Jedny dvere, tu tak byla květina, jako květina, ale tu tak. Co jsem udělal, když jsem šel do školky? Rozjebal jsem si palec. Jako vždycky. Tady jsme měli takové, toto. A tady mezi trošku jsem si tak jebnul palec. Nevím, který to byl, tady ten. Asi. Takže jsem ještě týden byl doma. Ale jedno. O týden později. Přišel jsem do školky. Hezky. Ruky jsem mal radši hore. Víte, jsem šel. Takto. Tak malý parchán zasoplený. Když jsem než dlouhé vlasy. To mám krátké. No to chce rostnout, no. To bylo mi to furt roste, to mám také půlmetrové už kurva jak tyč. Tady ty nemáš, Fero. Že hudá školka! Až čuráčkem malým. Jsem ještě malé děcko, no. A to se mi teď už také perovole. Jsem piloval ve školce už holky. Že? Že piloval ve školce už holky. Co? Když jsem piloval ve školce holky už. Co jsi? Šukal holky ve školce. To prvá vědět. Jo, ona nechodila. Nebyla totiž přede mnou je rok starší a to je jedno. Tak. Přesun. Jako byl jsem ubulený, protože já se tam nikoho neznal. Všichni se zdali, protože všichni byli z hamerásmi, že jsi z kokotiny. Z piče, kurva. Takže jsem byl ubulený, nevěděl jsem, kdo je, s kým se bavím. Můj první kamarád. Jakob. Tež taky zasoplený, vole, dlouhé vlasy jak piča. Vypadal, vole, jak nevím. Teď jak se vlasy, ale nemá vlasy, ne, ha. Jo, má ještě dredy. To je jedno. Zkažené zuby. Jedno. Můj nový kamarád. Jak Jakob. Jakub. A já. Jako jsem byl větší, protože já teď nemůžu kreslit, hej. A já mám 2 ruky, to je jedno, to je tělo. Taky nemůžu. Tak. To jsem já. Jako nemůžu kreslit, jako přiznej si to. Pičo, já mám 11 minut v prdeli, kurva, jsem celý já jsem. Bude pokračování 2, jo. Kuba. On byl jako trošku větší ten než já, ale to je jedno. Sorry, jako. Tak. Musíme to skončit, no mi to zase YouTube zajebe, kurva. Konec. Tak já se s vámi loučím. Příště bude další video. Můj. Ani chci to přeště konec. Pokračování příště. Budu asi větší asi, protože já jsem dneska to nestihl a mi utíká čas, kurva. Nevím kolik je hodin. Přejdem si to. Patel, kdo se narodil. Jmenuji se Lukáš Janošec. Hej. Můj první kamoš, můj BFF, a teď je můj, protože jiného nemám. Potkal jsem více kamarádů, to byl ještě Zdena, kdo to byl Petr, ten kdo nás bydlí, to taky 5 komy.
To je tlustá piča, vole. Ale já musím končit, nebo mi to zase přijebe. Tak zdarec, Janec. Kundinec. Čaute lidi, what's up, man?